Ahoj, všechny vás zdravím. A na úvod své prezentace bych ráda jen řekla pár slov o mojí práci, čím se zabývám. Já se většinou snažím na rozdílných místech najít nějaký problém v terénu. Většinou hledám nějakou vizuální překážku, která má potenciál se v budoucnu změnit nějaký spojující prvek. A díky tomu se snažím nejenom to místo samotné změnit, ale snažím se změnit především chování lidí v tom daném místě. A tou překážkou může být něco tak jednoduchého, jako je třeba plot, ale současně to může být třeba věta, která se na různých místech opakuje tak, že ji vlastně přestaneme slyšet a ona generuje nějaké problémy. Na základě toho bych potom chtěla představit svoje dva projekty, kterýma jsem se zabývala v posledních 3 letech a které se zabývaly tématem masového turismu. První z nich jsem realizovala v Českém Krumlově, což je po Praze druhé město, které je nejvíce postiženo turismem v České republice. A tam jsem se snažila pomocí 15 vybraných rodin zjistit, jak to město vlastně funguje, jestli se v centru města dá normálně žít a za jakých podmínek a jestli se v tom městě dá něco změnit. V druhém projektu, který jsem realizovala na Lofotenských ostrovech, se potom už zabývám tím, jak by se turismus dal změnit a jak by mohl vypadat turismus v budoucnosti. Snažím se pomoci turistů, kteří na ty Lofotenské ostrovy přijíždějí, vymyslet způsob, jak by mohli fungovat s místními obyvateli tak, aby vlastně oba dva z toho nějakým způsobem profitovali a oběma dvěma se taková forma turismu líbila. Do Českého Krumlova, údajně nejkrásnějšího města na světě, mě pozvala ředitelka Egon Schiele Art Centra s tím, že by mě tohle místo určitě mohlo zajímat. Tehdy v roce 2017 jsem ještě vůbec netušila, že takovéto město bych přirovnala k vyloučené lokalitě. Když se však poprvé do Českého Krumlova přijela, musím se přiznat, že jsem byla zděšená. Nešlo jen o to, že jsem nemohla projít jednotlivými ulicemi, ale těch znaků, které mi připomínaly vyloučenou lokalitu brněnského Bronxu, kterou jsem se v minulých letech hodně zabývala, bylo nepřeberné množství. Ať to byly domy, kde nikdo nežije. Ve vyloučené lokalitě to jsou většinou vybydlené domy, jsou to domy, které chátrají, tak v Českém Krumlově to jsou hotely, spousta prázdných domů, které jsou k pronájmu, který si můžete na Airbnb vlastně zablokovat přenocování. Jsou to obchody, které prodávají něco, co nikdo nepotřebuje. V brněnském Bronxu jsou to často zastavárny, které nabízejí spoustu šperků. V Českém Krumlově to jsou desítky zlatnictví, které můžete najít na jedné ulici. Jsou to ulice, kde se lidé sobě vyhýbají, ale nepotkávají. V Českém Krumlově to jsou lidé, jsou místní, kteří mají zkratky, aby nenaráželi do turistů, aby se jim vyhnuli. V brněnském Bronxu to jsou skupinky Romů, kteří postávají na ulicích a lidé se jim snaží vyhnout. Nejenom tohle všechno, ale i další znaky jsem později našla. A i přesto, že to lidem připadalo paradoxní srovnání, když zapomenete na to, že srovnáváte vyloučenou lokalitu a nejkrásnější město na světě, údajně, tak ta podobnost je přímo šokující. Stejně tak, ta podobnost je vidět například v banálních věcech, jako jsou lavičky. Ty v obou místech chybí. V brněnském Bronxu proto, aby se Romové vlastně nezdržovali v těch ulicích a nikdo to vlastně nechce, aby tam posedávali. Tak v Českém Krumlově zase nikdo nechce, aby tam posedávali turisté, aby jim seděli před domem. A já jsem se snažila vlastně čím dál víc zkoumat tu podobnost těch dvou míst. Když jsem tam poté přijela s celou rodinou a slyšela jsem svou maminku, jak říká u jedné vitriny, to jsou hrozný zloději, když se dívala na cenu zboží. A poté můj muž říkal, tady se opravdu nedá bydlet. Tak jsem si říkala, že tohle bylo potvrzení té mojí domněnky, že skutečně se nacházím v jistým slova smyslu ve vyloučené lokalitě. Začala jsem tedy přemýšlet, že bych se pokusila princip otočit a zkusila takové město vylepšit nebo změnit tím, že se budeme inspirovat vyloučenou lokalitou. A přemýšlela jsem, co je typickým znakem vyloučené lokality a bylo to jednoznačně hledání pracovního místa nebo hledání práce. A přemýšlela jsem, které pracovní místo v Českém Krumlově chybí.
A když se projdete centrem Českého Krumlova, tak to není zase tak těžké zjistit, protože to, co tam skutečně chybí, je provozování normálního života. Můžete vidět většinou ulice narvaný turismem, a to, co by se normálně v ulicích města mělo dít, tam téměř zmizelo. Proto jsem v rámci projektu vymyslela fiktivní firmu UNESCO, která reaguje na UNESCO, a tato firma nabídla široké veřejnosti nové pracovní místo, novou pracovní pozici, provozování normálního života v centru Českého Krumlova na plný úvazek. Tuto firmu s tímto projektem jsem se současně přihlásila do soutěže na reprezentaci České republiky na Bienále architektury v Benátkách. A když jsem tuhle soutěž vyhrála, tak jsem mohla přemýšlet i o tom, že ten projekt představím v mezinárodním formátu a československý pavilon v Benátkách skutečně proměním v sídlo firmy UNESCO. Můj záměr byl takový, že po dobu 3 měsíců zaměstnám v ulicích v centru Českého Krumlova 15 rodin, a ty se budou pohybovat v ulicích Českého Krumlova, zkoušet to, co město ještě unese v rámci turismu, a kamery to budou přenášet přímým přenosem přímo do toho pavilonu v Benátkách, kde návštěvníci mohou poté sledovat, co ty jednotlivé rodiny nejenom dělají, ale jakým způsobem to i reflektují na webu společnosti UNESCO. A tuto myšlenku, nebo zároveň inzerát, který inzeroval toto pracovní místo, jsem potom zveřejnila na různých, nejenom na sociálních sítích, ale i v České televizi, a během krátké chvíle se nám přihlásilo 1500 rodin ze všech koutů České republiky, současně i ze zahraničí. Na základě toho jsem 30 rodin, nejzajímavějších rodin, pozval do Českého Krumlova k výběrovému řízení a snažil se jich vybrat 15. Vybírala jsem rodiny, které byly jak z odlišných míst, ať už to byly místa, ať už to byly vesnice na Moravě, tak stejně tak centrum města Prahy, aby došlo k nějakému srovnání, tak stejně tak jsem do projektu zapojila rodiny z Českého Krumlova, které bydly na periferii, protože mě zajímal pohled člověka, který to místo dobře zná, ale nikdy neměl možnost bydlet v centru. A zároveň jsem se snažila najít i rodiny, které mají velký počet dětí, aby skutečně ten normální život mohli provozovat, aby ho skutečně provozovali a nejeli jako na dovolenou do toho centra. A těm 15 rodinům jsem poté poskytla při příjezdu seznam ohrožených činností, což je seznam činností, které jsem sestavila ve spolupráci s místními obyvateli. Je to seznam činností, které díky masovému turismu zcela zmizely, nebo jsou na pokraji vyhynutí, to znamená, že se vyskytují jen velmi zřídka. Ty činnosti obsahovaly spoustu věcí z každodenního života, z her, zároveň i se služeb a odpočinku. A snažila jsem, a měly sloužit jako nějaké vodítko pro ty rodiny, čím vším by se v tom centru města mohli zabývat. A každá z těch rodin měla tedy za úkol každý den v tom centru města vlastně provozovat normální život. Jak ho měli provozovat, to záleželo čistě na nich samotných. A potom večer měli tu svou zkušenost zhrnout. To je zhrnout na webu firmy UNESCO. To jejich zhrnutí mělo samozřejmě obsahovat nějakou sebereflexi. To znamená, že měli vlastně oni měli psát o tom, jak se při těch činnostech cítili, co by městu doporučili a jakým způsobem by to zlepšili. To znamená, že nešlo o to nadávat na dění na daném místě, ale přispět nějakým netradičním pohledem k tomu, aby se to místo v budoucnu proměnilo a aby i místní obyvatelé měli reakci zvenku, která je sice od turisty, ale nějakým způsobem netradiční. A současně ten pavilon v Benátkách, který se proměnil sídlo firmy UNESCO, tak sloužil jako takový orientační bod pro návštěvníky, kteří tam přicházeli a kteří se teoreticky i sami hlásili, že by o to pracovní místo, že by o něho taky měli zájem. A ten projekt při svém zahájení nesl velkou řadu problémů v Českém Krumlově, vyvolal i velkou řadu nevole, velkou spoustu nevole od místních obyvatel, protože ty měli pocit, že tam přijeli rodiny, kteří jim najednou poradí, jak v Českém Krumlově fungovat. Samozřejmě záměr toho projektu byl od začátku opačný. Mně šlo především o to, aby ty rodiny zkoušely to, co se tam normálně nedělá. To, co už místní obyvatelé přestali provozovat. Činnosti, které se stydí na tom místě provozovat. A aby si díky chování těch rodin uvědomili, že některé věci je úplně normální dělat
ale z nějakého důvodu prostě z toho centra města zmizeli. Jak už jsem řekla, tak ty rodiny si tu míru té normálnosti stanovovaly sami. Pro někoho bylo normální zavařovat přímo před barákem, v ulicích, kde bylo mraky turistů, někdo šel do restaurace, někdo si zavařil jídlo doma a teprve si ho ohříval v centru města. Každá rodina se k tomu stavila jinak a stejně tak k vymýšlení těch činností. Současně vznikaly skupinové činnosti. To znamená, že se například cvičila jóga uprostřed města, nabízel se chleba. Těch věcí, na kterých se domluvily rodiny, byla celá řada. Nabízely se opravy některých věcí zdarma. Ty rodiny byly ochotné vlastně hrát hry, například s turisty. Snažili jsme se zastavit nějakou turistickou skupinu a přimět k tomu, ať se s náma zahraje hru. A zjistit, jestli by nebylo zajímavější pro ty turisty vlastně vyzkoušet to město nějakým jiným způsobem, než jít po těch standardních cestách a po tu dobu 30 minut vidět to, co vidí ty všechny turisté, kteří byli před nima. A vlastně po konci toho projektu, nebo vlastně při zakončení projektu, jsem vydala knihu UNESCO, která nejenom pro město a pro ty místní obyvatele, i pro širokou veřejnost, reprezentuje výsledky toho našeho ročního snažení. Jsou tam nejenom rady těch jednotlivých rodin a ty poznatky, to, co by se vlastně v Českém Krumlově mělo změnit a jak. Ale jsou tam i rady místních, jsou tam i rady lidí zvenku, kdy jsem obeslala nejrůznější města, které mají problém s turismem a snažila jsem se je poprosit, jestli by byli ochotní poslat nějakou radu, co s Českým Krumlovem dělat. S knihou UNESCO se stal vlastně netradiční strategický plán, který já doufám, že to město nějakým způsobem posune a z něhož se některé části pokusíme realizovat. Realizovala projekt UNESCO, tak jsem dostala pozvání festivalu LIAF v Norsku, jestli bych nechtěla nějaký projekt o turismu udělat přímo na Lofotenských ostrovech, kde mají taky obrovský problém s turismem. Je pravda, že jsem o Lofotenských ostrovech předtím skoro neslyšela a nedovedla jsem si úplně to místo představit. Teprve, když jsem tam přijela, tak se přiznám, že jsem moc nerozuměla tomu, o čem kurátoři mluvili. A myslím si, že jako člověk, který žije ve střední Evropě, tak si pod masovým turismem představu ulice, které jsou plný lidí, přes který se nedá nikam dostat. Ale tady vlastně ten turismus měl úplně jinou podobu. Já jsem ho nazvala neviditelným turismem, protože když jsem tehdy vystoupila z letadla, tak jsem vlastně vůbec žádný lidi neviděla. A kurátorka festivalu LIAF, která mě provázela vlastně po té krajině, tak mi neustále říkala, to je hrozný, co? A já jsem vlastně vůbec nevěděla, o čem ona mluví, protože já jsem nikde nikoho neviděla. A teprve později jsem pochopila, že ten neviditelný turismus funguje tak, že v těch domech v té krajině nikdo nebydlí. Oni jsou pouze k pronájmu. A ty turisté jsou rozptýleni všude v těch horách. Takže jsem se začala zabývat tématem neviditelného turismu a s tím druhým tématem, který mě v té norské společnosti zaujal, byla transparentní společnost. Myslím si, že speciálně pro Čechy je to naprosto nepředstavitelné, že někdo zveřejňuje například svoje příjmy, protože v České republice pořád ještě hrajeme trochu hru na schovávanou a myslím si, že je to pro nás trochu nedostižná meta. A tím klíčovým prvkem neviditelného turismu je určitě ubytování na Airbnb, které vlastně z těch center měst dělá skanzeny. Není to problém jenom Lofotenských ostrovů, ale určitě i Českého Krumlova. A já jsem si tedy dala za úkol, že se pokusím vlastně na základě toho ten projekt postavit. A koupila jsem si karavan a ten jsem té pomocí platformy Airbnb nabídla vlastně k pronájmu takovým způsobem, že turisté, kteří chtěli přenocovat, tak neplatili penězi a nějakým pozitivním skutkem v lokalitě. Na základě rozhovoru s místními obyvateli jsem sezbírala seznam činností, které by potřebovali změnit, zlepšit, nebo nečinnosti. Jsem sezbírala seznam problémů, které by chtěli změnit nebo zlepšit. Šlo buď o soukromé věci, ať už to bylo stěhování domů, uklízení u seniorů, nebo uklízení odpadku veřejným prostoru, až třeba pro počištění oceánu, nebo nějaké netradiční činnosti, které jen tak běžně nezažijete. A byla jsem hodně překvapená tím, že my jsme po velmi krátké době měli okamžitě vlastně všechny termíny v tom karavanu obsazené. A ten zájem byl nejenom nevídaný, ale současně
A ty lidé, kteří na to místo přijeli, tak byli skutečně nadšení, že budou nějakou činnost dělat nebo že budou pomáhat, že se do toho zapojí. Já jsem byla sama překvapená z toho, že to byl v podstatě jediný projekt, který se myslím dělala. U něhož byli spokojení úplně všichni. Vlastně obě dvě ty strany z toho profitovali. Ať už tím, že se nejenom setkali a vzájemně si pomohli, ale i tím, že se něco o sobě vzájemně dozvěděli. A to si myslím, že je forma turismu, která v budoucnu bude žádaná. Bude to věc, kterou lidi budou chtít nejenom provozovat, ale zároveň udržitelná v rámci toho, jak svět v současnosti funguje. Řada lidí si myslí, že současná doba a to, co ji provází, je v podstatě jeden z mých dalších projektů. I když to může vypadat absurdně, tak když se podíváte na obálku knihy UNESCO, kterou tady mám vedle sebe, tak to vypadá, že jsem trošku předběhla dobu. Tohle jsem v roce 2018 použila jako vizuál projektu, což je rouška přes tvář turisty. A současně tohle je vlastně kniha, která vyšla před tou pandemií. Samozřejmě v tom nebyl nějaký záměr, ale je pravda, že řada odborníků upozorňovala dlouhou dobu, že v okamžiku, kdy se objeví nějaká pandemie nebo epidemie, takže okamžitě se ten turismus promění, k čemuž skutečně došlo. Současně v Českém Krumlově se najednou zviditelnilo, a nejen tam, to, co dřív nebylo vidět. Dřív jsme prostě přesvědčovali vedení města, místní vzájemně sami sebe o tom, že město je či není skanzen, ale v současné době, kdy téměř turismus zmizel, tak ty města jsou úplně prázdný. Vlastně ten skanzen začal být skutečně vidět a já do určité míry jsem vlastně vděčná za tu situaci, kdy nemusíte už nikoho přesvědčovat, ale jdete těma prázdnýma ulicema a není sporu o tom, jak ta města vypadají. Já jsem dokonce dostala z Českého Krumlova několik zpráv, kdy si lidi dělali srandu a psali mě, jestli nechci přihodit nějaký turisty do Krumlova, případně tam nasadit, že by tam zase provozovali normální život. A já samozřejmě se k ničemu podobnému nechystám, ale připadá mi současná doba jako skvělá příležitost pro to, nejenom se zatím zamyslet, ale začít nějak jinak. A já jsem se v obou dvou projektech snažila přijít na to, jakým způsobem ten turistu musí jinak přenastavit. Ale je hrozně těžký nejenom bojovat s těma zvykama, ale i jsou situaci v těch konkrétních místech. A ta současná doba nás přivedla do situace, kdy jsme trochu na bodu nula a můžeme začít jinak. Je potřeba říct, že turismus má ještě jeden další velký problém a to je vlastně práce s těmi návštěvníky. A to, co já jsem zjistila během těch dvou projektů, byla vlastně jakási impotence kreativity v rámci toho, jak s tím turistou pracovat. Nejednalo se to i jenom v tom Českém Krumlově, ale když vidíte ty průvodce, nic proti ním, ale to jsou neustále stejné trasy, neustále stejné vyprávění příběhů. Ty turisti se vlastně stejně chovají ve všech těch jakoby místech. Často ty turisti po odchodu z jednoho místa už neví, v kterém místě byli, protože ten průtokový turismus vlastně generuje takový rychloturisty, který jako nestíhají třeba ty informace. My jsme v rámci toho projektu, jak už jsem říkala v té prezentaci, se snažili ty turisty zastavit a nabídnout jim nějakou jinou zkušenost. Když jsme viděli, že dítě se nudí, tak jsme mu kopli balón a snažili jsme se ho zapojit do nějaké hry. Protože já jsem byla přesvědčená, že to je nakonec to, co si to dítě bude z toho místa pamatovat. Že to nebudou vlastně to vyprávění před domy, ale že to bude prostě nějaká třeba česká hra, něco, co by ho zaujalo. A to si myslím, že je vlastně že nastala nová příležitost se nad tímhletím zamyslet. A turismus je obor, kterému by se měli začít věnovat kreativní lidi. Měli by se do něho zapojit umělci. A já se přiznám, že do současné doby jsem tohle hrozně postrádala. Buď jsem viděla nějaký díla, který se tomu úplně vyhýbali, anebo nějakým způsobem ten turismus kritizovali. Ale vlastně hrozně málo kreativních projektů, který s tím návštěvníkem zajímavě pracovali. Snažili se úplně přenastavit to, co on od toho místa očekává. A stejně tak vlastně nějakým jiným způsobem pracovali se zahraničním turistou a s českým turistou. Protože teďka přichází doba, kdy začnou přijíždět domácí turisti a je potřeba s nima vlastně pracovat úplně jiným způsobem. A já doufám a věřím tomu, že tenhle nový obor, který vygenerovala ta doba té pandemie, přitáhne řadu mladých lidí a budou se ní věnovat i nejrůznější instituce a galerie, které vytvoří vlastně programy, aby to lidi zajímalo a aby se tomu tématu věnovali.